Tak ahoj, já děkuju, že jsme se tady sešli. O čem tady budu dneska mluvit, je tady ta blikající krabička. Nebojte, nemusí to blikat takhle šíleně, může to třeba úplně být hasnutý. Kdo jsem já a proč vám tady o tom budu povídat a odkud jsem? Jsem z CZNIC, tam máme takovou část, která se jmenuje Laboratoře a tam vyvíjíme věci, které by mohly být prospěšné lidem, kteří používají internet, což jsou vlastně všichni. A původně jsme začali před časem nějaký projekt a trošku se nám rozvinul do něčeho jiného, než jsme původně plánovali, a o tom vám tady dneska povím. O co já se tam starám, je komunita, je to podpora a je to propagace a partnerství, objíždím konference a podobně a povídám si nejenom s uživateli a s vývojáři, ale i s potenciálními partnery, s ISPky a tak dále. Důvod, proč tady na vás dneska trošku chraptím, za což se omlouvám, je to, že od začátku roku nebo od února už jsme byli na FOS Demo, na Install Festu v Chemnitzu na Linux Tag na Cebitu. To bylo úžasné, protože to pro nás bylo takové otevření opravdu široké skupině uživatelů a potenciálních partnerů. MikroTik User Meeting, kde jsme si prozkoumali taky, jak to vypadá u ne úplně konkurence, ale u někoho, kdo dělá podobný produkt nebo produkt, který řeší podobné problémy uživatelů, a především jsme zjistili, jak to vnímají jeho uživatelé. Internet pro státní správu je to, co mi sebralo trošku hlas v Hradci Králové, takže i státní správa se o náš produkt zajímá. No a teď jsem tady. Zkuste mi říct, když si rozmyslíte, kolik máte doma připojených zařízení k síti. Jestli to bude 5, 10, nebude jich úplně málo asi. Máme tam telefony, tablety, počítače a někdo už i ledničky, pračky a tak dále. Zkuste si to promyslet, kolik jich je doma, kolik jich je v práci, ve škole a jak velká ta síť může být a co si třeba běžně nedomyslíte. Různý zařízení, ke kterým přímo nepřistupujete, ale který v té síti potřebujete. Co všechno za data tam chodí a kam potom ty data odcházejí, kdo na ně může přistupovat ve chvíli, kdy vy to chcete, a kdo na ně může přistupovat ve chvíli, kdy vy to třeba nechcete, protože tam máte špatně zabezpečené zařízení. To znamená, kdo na ty data vidí. Aktualizujete svůj počítač? Asi běžně, že jo. A telefon? Tak a teď zkuste si říct, jaký máte připojení, jaký máte parametry připojení, za který platíte. Jak to vidíte, jestli jste třeba vývojář, hardware, software, jak moc vnímáte tu vaši domácí síť? Nebo jestli jste běžný uživatel, který mu to někdo nastavil a už ho to nezajímá? Nebo manažer, který třeba to řeší ve firmě? Jaký má člověk připojení, si většinou pamatuje, kolik by z toho měl dostat, tu rychlost, a už ho moc nezajímá ta krabička, která to poskytuje. Ví někdo z vás, kupoval někdo z vás ten router, který má doma? Takže víte, co to je za typ, takže jste tam možná někdy jste to zařízení koupili, nastavovali, nebo jste ho nechali v základním nastavení tak, jak přišlo. Dobrý, jsem rád, že teďka nikdo nezvedl tu ruku. Kdo updateoval firmware na svém zařízení? Těch rukou je míň, ale je to hezký, to je příjemný slyšet. Takže víte heslo k tomu svému zařízení, který vám poskytuje internet, a teoreticky ho neví nikdo jiný. Super. Důvod, proč jsme začali, nebo tohle náš produkt, před 3 lety, udělali jsme speciální router. Čím je speciální? Před 3 lety jsme začali jsme řešit ten problém, že internetových hrozeb je hodně a nikdo se o ně vlastně nestará. Nikdo to nechrání a updateovat router, jsem rád, že tady to dělá hodně lidí, většinou to lidi nedělají, většinou neví, co je firmware.
Takže jsme udělali router, kdy původně jsme vzali software a chtěli jsme ho dát na nějaký hardware, který je běžně dostupný. Zjistili jsme, že takový hardware není. Navrhli jsme si vlastní hardware, vylobili jsme ho, dali jsme tam software, který je nějakým způsobem specifický a rozdali jsme 2000 zařízení mezi české uživatele, jakožto součást výzkumného a neziskového projektu. A protože jsme je dávali zadarmo, respektive za korunu pro nájem, tak bylo součástí nájemní smlouvy, že nám budou uživatelé poskytovat anonymizovaná data o útocích právě zvenku na jejich zařízení. Díky tomu jsme schopni analyzovat třeba botnety, máme krásná data o botnetu Mirai, nebo další hrozby. Vzhledem k tomu, že nejsme malá firma, ale že jsme součástí CZNIC, tak využíváme možnosti spolupráce v rámci firmy nebo v rámci našeho sdružení, což je třeba Národní bezpečnostní tým CIRT. A výsledkem je teda to, že routery se chrání vzájemně. O tom, co, jak to přesně funguje, budu mluvit za chvílku. Protože router zajímal mnoho lidí, tak bylo mnoho, a nejenom českých, kteří se ptali, kde si ten router můžou koupit. My jsme jim pořád říkali, že ne, že to není možný. Až jich bylo opravdu hodně, a tak jsme se rozhodli, že zkusíme vyrobit další kousek. Odpovědí na to tedy byl Turis Omnia, což je komerční verze, která se běžně prodává po celém světě. Každý si ji může koupit a využívat ji ne podle nějaký smlouvy, kterou s námi podepsal, ale jak uzná za vhodné. Takže odpověď na to, kde koupit. Pořád je to zařízení, které je otevřené, to znamená open source, každý si ho může tu krabičku otevřít, dokud tam nebude na té desce nic pájet, komponenty může měnit jak chce, ty, které jsou třeba v mini PCI Express a podobně, stále se ten router učí a stále ho rozvíjíme ještě víc než ten původní projekt. O čem, co si tady v rychlosti projdeme, je Indiegogo kampaň, která nás hodně naučila. Řekneme si, co ten náš produkt umí, co chystáme v letošním roce, co už jsme zvládli, a potom si ukážeme naši komunitu, její plody práce, trošku si ji popíšeme, protože to je věc, která je specifická oproti jiným řešením, které si můžete koupit. Samozřejmě zbyde prostor i na něco jiného, na poptání se toho, co vás zajímá. Důvodem, proč jsme šli do Indiegogo, do crowdfundingové kampaně, bylo zjištění zájmu. Kolik teda reálně uživatelů to chce? My jsme chtěli 100 000 dolarů, dostali jsme 1,2 milionu dolarů, takže velký zájem. Hodně lidí nám řeklo, chci ten router, tak jsme ho začali vyrábět. Je to dobrý start a obrovský závazek. Doteď se trošku pereme se splněním některých slibů, nebo pereme. Doteď nám zbývají ještě některé nesplněné. Velká zkušenost je to s živelným rozvojem, protože jsme byli připraveni na nějaký zájem a zájem byl mnohem větší. Takže s tím potom souvisela i třeba komplikovaná distribuce. Dali jsme do kampaně exkluzivní možnosti, co si k routeru člověk může dokoupit, připojit a tak dále. Hodně lidí si to nekoupilo. Představa routerů jsme prodali 4200 v kampani, NASBoxů jsme prodali asi 400 a teď se ozývají stovky lidí, že si ten NASBox chtějí dokoupit, přestože byl kampaň jen pouze pro kampaň. Ale je to hezký začátek zase něčeho jiného, takže postupně to nejspíš budeme uvádět zpátky na trh. No, pak jsme si zkusili, co to znamená něco slíbit trošku vlastně pod tlakem, naházet stretch goaly a pak je rychle plnit, přestože jsme třeba neočekávali, že stretch goaly budou splněné, že bychom tak vysoko a mohli vystoupat v tom získávání zprostředků. Výroba probíhá tak, že design udělají kluci u nás v CZNIC, nakoupí se součástky z celého světa, plocha nebo deska čistá se nechá udělat v Číně, protože šestivrstvou desku nám nikdo v Evropské unii nebo v Evropě nechtěl udělat kvalitně. A výroba potom osazování, kompletace do krabičky, včetně krabičky a tak, probíhá v České republice. Což je taky trošičku unikátní. Hodně jsme se při výrobě pobavili, doteďka vychytáváme mouchy, tím se velice bavíme.
a chystáme další várku, což bude dalších 5000 routerů. Zažili jsme posuny termínů z důvodu toho, že výroba nestíhala a tak dále, z toho, že jsme prodali více routerů nebo přislíbili více routerů, než jsme chtěli. Hezký chyby, se kterými se setkáte a který rozhodně neočekáváte, je, že ten, koho si najmete, aby vám ten router udělal, takže neumí použít správně šroubovák nebo klíč montážní. To byste od firmy, která se tím živí, docela očekávali. Ale nějakým způsobem jsme se tak s tím srovnali. Největší problém, který jsme měli, byl tady s tou součástkou, což je diplexer. Důvod, proč to tam je, je, že dneska hodně firem prodává router, který má 5-10 antén úplně zbytečně a zvyšuje to cenu. My máme 3, přestože máme dual band, 2, 4 i 5 zároveň, akorát tyhle ty dvě krajní antény jsou sdílený. Je to věc, která šetří náklady, router vypadá trošku líp, méně jako pavouk, více jako router. A akorát znamená to, že člověk to musí umět utáhnout, ten šroubek. Když ho neumí utáhnout nebo je lajdák, tak ho špatně utáhne, takže s tím jsme se trošku poprali. Ale přes všechny problémy je to skvělý produkt. Takhle to vypadá, tady to před váma svítí, takhle to vypadá vevnitř. Na chviličku si můžeme projít, když vás bude zajímat, co všechno tam vlastně je. Tohle je ta věc, kterou jsme řešili, pokud neumíte použít montážní klíč, nasaďte tam kousek plastu, který to udrží a pak se to jednoduše utahuje. Takže to je takový mezikus, který se vytiskne na 3D tiskárně, to je ten průmysl 4.0, o kterém se mluvilo dneska vedle. Ne, my jsme to tam potom dodávali, aby byla montáž jednodušší a na zjednodušení procesu montáže a na základě toho se odstranila ta chyba, která byla způsobená lajdáctvím při montáži. Protože ono to utáhnout šlo, akorát to člověk musel přitom být manuálně zručnej, asi tak se to dá říct. Distribuce je taky věc, kterou jsme si užili a teď už si ji příliš neužíváme a jsme za to rádi, už na to máme distributory, takže my jenom vezmeme tu velkou krabici se spoustou routerů a pošleme ji pryč a zbytek už dělá někdo, kdo je na to víc připravený. Běžně zpožděný odesílání, protože jsme měli problémy s výrobou, s tím množstvím výroby, poškozený, ztracený balíky, celníci, kdy jednou ten balík projde za pár minut, kdy přišel na celnici, odchází a jednou tam stráví 20 dní v té samé zemi, ten samý balíček s tím samým obsahem, s tím samým odesílatelem a dokonce i s tím samým adresátem. I to se nám stávalo. A potom lenost doručovatelů, znáte to, nenajdete ani lísteček, ale balík byl určitě doručován. Dneska už si můžete Omni koupit, tady je takový základ těch největších e-shopů, ve kterých v Česku prodáváme a prodáváme i do zahraničí. I když máte vysokou cenovku, tak se vám může stát tohle. Když jsme začali prodávat Omni v listopadu, nebo na konci října v běžném prodeji, tak tohle je kategorie z Alzy síťová zařízení. Tak tady je za 529 a ještě je ve slevě, tady teda to ani není router, taky je za pár stovek a přesto s tím kvalitním zařízením jsme se dostali do velmi vysoko v tom žebříčku prodejnosti, což nás těší. Byla to samozřejmě špička, bylo to pár týdnů. Jakože nevím, jestli 5-6 týdnů se to tam udrželo, což na hitparádu je docela dobrý výkon. Co se týče čísel prodeje, tak 4200 kusů jsme prodali v kampani, přes 1000 už v retailu. Běžně prodáváme v rámci Evropy a řešíme byrokracii pro Spojené státy. Vzhledem k tomu, že největší skupina, kterou dneska máme, největší cílovka jsou geeci, lidi, kteří si to koupili v kampani nebo ještě předtím byli v té výzkumné části projektu, tak se dneska snažíme otevřít i jiným skupinám, těm, kteří jsou méně technicky zdatní a kteří třeba řeší jiné problémy. A hodně nás oslovují technologické firmy, které si chtějí na Omni díky její otevřenosti stavět svoje vlastní řešení, třeba do dopravních prostředků a podobně.
anebo ISPci, kteří zatím vidí to, že oni se nebudou muset starat o tu koncovou bezpečnost u svých klientů, ale budou mít výkonné zařízení u svých klientů, který je zároveň bezpečný. Pro Severní Ameriku řešit byrokracii je taková velmi vtipná věc, protože je tam věc, která se jmenuje FCC, certifikace, kterou potřebujete pro rádiové zařízení. My jsme open source, takže je těžký splnit jednu podmínku, především a to tu, zamknout v tom routeru něco tak, aby si to uživatel nemohl odemknout. Ale to je největší problém, který řešíme. Jinak samozřejmě máme už desítky nebo stovky uživatelů v USA, kteří ten router mají z kampaně, ale nesmíme tam dovážet ve velkým. Krásným příkladem, jak bychom chtěli, aby fungovala spolupráce s ISP, je firma Init7, která poskytuje produkt Fiber7, který bychom všichni určitě chtěli mít doma. Je to gigabitové připojení až ke dveřím. A je to ve Švýcarsku, trošku jiná země než tady, kdy hodně uživatelů si to koupilo na Indiegogo, pak to zapojili doma, protože máme SFP, klikne se tam jenom takový modul a můžete být připojený na optiku. Nefungovalo jim to úplně tak, jak očekávali. Zavolali s ním, nebo kontaktovali toho ISPka a u nás byste se dost často, zvlášť u těch velkých firm, dočkali, a tohle je velká firma, odezvy, to není naše zařízení, my to nepodporujeme ani do háje. To se tady nestalo, ISP napsal, firma napsala nám, napsala výrobci toho modulu a ve finále jsme zjistili, že stačí na druhé straně něco přenastavit na Cisco switchi. Krásně to funguje. Dneska ISP spokojeně prodává tohleto zařízení naše v rámci balíčku společně s tím SFP modulem a poskytuje to jako doporučenou konfiguraci pro své zákazníky. Hardware, co to má? To je nejdůležitější věc. O nic jiného tam vlastně nejde. My jsme vyrobili drahý svítidlo, který má 12 konfigurovatelných ledek, se kterým asi můžete libovolně hrát. Jo, a je tam tlačítko, kterým to můžete stlumit, anebo vypnout. A to je vlastně jako všechno. Tak a teď vážně. Jak moc to máme řešit technicky, co je na té desce a jak moc je někdo, koho to vůbec nezajímá? Dobrý. Tohle je vyfocená deska s nákresem a máme rozostřený projektor, ale to zase tak nevadí. Základ je tady pod tou koskou. Díky tomu, že tam máme tuhle tu velkou aluminiovou kosku, tak ten procesor se chladí krásně do té plechové krabičky a nemusíme tam mít žádný aktivní chlazení, i když si na tom budete pouštět domácí servery nebo jiné vychytávky. Je to dvoujádrový procesor od společnosti Marvel, krásně stavěný na síťový funkce, má 3 gigabitové linky, jedna jde přímo do SFP portu a do WAN portu, to znamená do toho, co vám jde zvenku, a zbylé 2 gigabitové linky jdou skrz ten plně manažovatelný switch chip do těch 5 gigabitových LAN portů. Takže pokud jde o to, že máte gigabitové připojení a potřebujete ho dostat do svých zařízení doma, tak tohle je to zařízení, který to zvládne. Ne, a je to otestovaný mnoha lidma. Dál 1 nebo 2 giga operační paměti, 8 gigabajtový úložiště, který můžete využít na co chcete. Třikrát je tam mini PCI Express slot, z toho jeden je konfigurovatelný i jako MSATA pro zvětšení úložiště. Pokud vám to nestačí, můžete si tam dát mini PCI Express SATA řadič a připojit si k tomu 2 klasické disky, napájete tady odsud a mít toho plnohodnotnej NAS. Je to možný. Pokud bydlíte někde, kde není běžný připojení a je tam LTE, stačí vám tady simka, k tomu mini PCI Express LTE modem a svištíte rychleji než s klasickým USB donglem od operátora. Nebo to můžete použít samozřejmě i jako backup připojení. Kdo nechce jít dovnitř do té krabičky, nechce ji otvírat, jsou tady 2 rychlé USB 3.0 porty pro nejenom disky, ale třeba i z webové kamery můžete udělat security kameru, nahrávat to přímo do toho a nastavit si funkce, že vás to bude varovat, nebo televizi a podobně, cokoliv se vám bude líbit. Kdo rád si hraje s hardwarem, je tady připravený GPIO header, seriál konzole, dokonce i JTAG, takže kdo si rád hraje s hardwarem, určitě si tady vyhraje. To je teda k tomu, co je na desce. Co to umí? Jakožto software, vzali jsme si
základ OpenVRT, což je Linuxová distribuce, která je primárně určená pro routery. Trošku dost jsme ji vylepšili, proto je to vlastně fork, kterýmu říkáme TurisOS. Základ je ten, že ve chvíli, kdy vezmete OpenVRT, tak je strašně složitý ho nastavit, protože to je taková technická, geekovská záležitost, proto jsme udělali jednoduchý rozhraní Foris, ve kterém si naklikáte ty běžné funkce a postupně tam dodáváme další a další. Díky automatickým aktualizacím, nejenom security fixům, ale i potom dalším novým funkcím je ten router stále lepší a lepší. Zjednodušeně, když si koupíte fakt dobrý auto, koupíte si BMW, když si koupíte Teslu, tak to máte každý den lepší a lepší. Tak když si koupíte běžný router, tak máte fakt dobrý router. S náma budete mít ten dobrý router i za hodně dlouhou dobu, minimálně za 5 let, stále bude stejně dobrý. Stále bude lepší a lepší. Protože to má velmi výkonný hardware, tak jsme usoudili, že bychom rádi používali snapshoty, díky tomu, že tam máme BTRFS file systém na tom interním úložišti, tak jsme před každou aktualizací děláme snapshoty. Pokud se vám něco nepovede, nebo pokud vypadne proud a nedokončí se update ani po tom, co naběhne zpátky, stačí zmáčknout tlačítko, podržet ho chvíli resetovací a ono se to obnoví do předchozího funkčního stavu. Takhle se dá skákat na další a další předchozí stavy. Stejně tak vám to může pomoct, když si s tím hrajete a úplně se vám nepovedlo to, co jste měli na mysli. Pokud se vám to hodně nepovedlo, tak stačí vzít klasickou USB klíčenku, flešku, stáhnout si Medkit, takový malý soubor z našich stránek, dát to na tu flešku, podržet to tlačítko a ono se to celý přeflešne z té USB klíčenky a ve finále máte router ne jako novej, ale aktualizovaný a plně funkční. Takže to jsou takové drobné výhody. Pak je tam věc, která nás původně, tahle ta řádka, přivedla k tomu, že chceme ten router dělat. A to je sběr dat, kdy sbíráme anonymizovaný data o tom trafiku, který jde zvenku. Samozřejmě porty 80, 443 a podobně nás úplně nezajímají, to je vaše soukromí a do toho my nepolezem. Ale různý porty 23, 23, 23 a podobně, který si rádi zůstávají otevřený u těch levnějších kamer a podobně, nebo nejenom levnějších, tak to jsou věci, které nás hodně zajímají a díky tomu jsme schopni odhalovat ty hrozby. V praxi to funguje tak, říkáme tomu kolektivní firewall, že ve chvíli, kdy je útok nebo věc, kterou my identifikujeme jako útok, řekněme na 3-5 našich routerů, tak automaticky nasadíme firewallové pravidlo na všechny ostatní routery. V tom případě to znamená, že dneska 2000 routerů máme z té výzkumné části projektu, k tomu cca 5000 nebo přes 5000 prodaných routerů, z nich 4000 nebo více než 4000 taky sbírají ty data, takže máme po celém světě a nejenom v Evropě, v Americe, ale i v Africe, v Asii, v Austrálii, uživatele, kteří nám pomáhají tímto způsobem se bránit těm internetovým hrozbám a je to. I když budete hodně dobrý ajťák, tak potřebujete nějaký data, které jsou celosvětové. Tak my je máme a na základě těch dokážeme ten router učit se chovat bezpečněji. Další věc, která by se mohla líbit z těch těm techničtějším uživatelům z vás, tak je komfortní používání Linuxových kontejnerů. Na pár kliků si rozběhnete počítač virtuální z vaší favorizovanou Linuxovou distribucí, objeví se vám jako nový počítač v síti a můžete si na něm spouštět, co chcete. Takže vzhledem k tomu, že máme hodně výkonný hardware, můžete mít třeba takhle 15 mašin virtuálních doma a hrát si s nima, provozovat si na nich, zkoušet a tak dále. Důležitá věc, protože věříme v open source, tak přispíváme zpátky do upstreamu, takže když tam něco opravíme nebo budeme novou fičurku, tak ji dáme zpátky komunitě. U OpenVRT to není to zamergování teďka úplně nejrychlejší, ale mělo by se to změnit. Z těch techničtějších uživatelů potom padají i nápady, že by na tom nechtěli provozovat jenom náš software, ale chtěli si na tom provozovat to, na co jsou nejvíc zvyklí, takže se třeba vzdají
automatických aktualizací a přímo na železo si nainstalují svoji favorizovanou distribuci. Hlavní, co už jsem říkal, uroutujeme 1 gigabit, když jsme zkoušeli i malý pakety pro ty techničtější z vás, 12-bajtový pakety, což jsou opravdu hodně malý, 300 megabit nebyl problém, takže úplně v pohodě. Velké možnosti rozšíření souvisí s tím hardware i s tím, jak je stavený software, a velmi to podporuje experimentování především u těch, co si rádi hrají s hardwarem, softwarem. Obnovení z USB disku už jsem říkal. Tak, co už jsme zvládli s routerem, to nejtěžší pro nás byla kampaň, protože to byla věc, se kterou jsme neměli z minulosti zkušenosti, a rozjezd prodeje. Trošku se nám to prolnulo, ne úplně ideálně. Propagace velmi dobrá, kampaň, konference a tak dále, velmi úspěšná, a velmi nás těší to, že nám píše hodně nejenom koncových uživatelů, ale i firem, že by měli zájem o spolupráci, o to stavět na tom svá řešení. Důležitý pro nás je to, že to, co má fungovat, funguje, a můžeme postupně přidávat další a další pokročilé funkce jednoduchým způsobem, protože velká cílová skupina, kterou máme, jsou uživatelé, kteří si koupili relativně drahé zařízení a nastavili ho, běží, aktualizuje se, oni jsou zabezpečení a nic neřeší. Ale pak si řeknou, já bych chtěl využívat ty pokročilé funkce, které to má, ale nechci se nic učit. Tak právě pro ty vymyslíme potom, jakým způsobem jednoduše integrovat ty složitý pokročilé funkce do toho jednoduchého rozhraní. Podporu uživatelů jsme na začátku vůbec nestíhali. To jsme prostě podcenili, nečekali jsme tak velký zájem v kampani. Dneska už ji zvládáme, stále ji zlepšujeme, stejně tak dokumentaci, která dneska stále není ještě taková, aby jsme mohli říct, jsme s ní spokojeni, ale pomalu na ní pracujeme, nebo pracujeme na ní tak, že pomalu je lepší a uživatelé jsou spokojenější. Co se nám určitě povedlo, je věc, že jsme inspirovali velké hráče. Před pár lety, když jsme začali před třema lety, tak tady nebyl jediný router, který by se sám aktualizoval, který by řešil bezpečnost jako něco, co je jeho součástí, prostě poskytující internet, a možná ti za těch pět let, co máš ten router doma, než odejde dva roky, tak ti možná poskytnu update, anebo taky ne. Dneska je tady Synology, který dělá velmi dobře použitelný router díky zkušenostem z Nasboxy předtím. Je tady Google, což je takový sporný, řeknu všem, tak útočníci, nelezte mi do internetu, ale řeknu Google, podívej se na všechno, co mám v domácí síti. Někdo to chce, někdo to nechce. Další je Norton Core, která má být uvedená, a Avast Chime platforma, ale tam už je to zase to, že vy budete nejenom platit relativně neúplně levný hardware, ale zároveň i předplatný, a bez toho předplatného prostě nebudete zabezpečený. Takže to je zase něco za něco, a žádný z těch řešení není otevřený a není jasný, co všechno se v něm děje, což u nás jasný je. Tohle to chystáme, teda vlastně ne, to byl aprílový žertík, ale někdo se toho chytil, takže nám doteďka píšou uživatelé na podporu, kdy bude nová Omnie v té úžasné barvě. Tak, co ve skutečnosti chystáme? Doplníme stretch goals, protože to je věc, kterou jsme slíbili a hodláme ji dodržet. A ještě nějaké věci typu Android aplikace sice je venku, ale není úplně v ideálním stavu, takže řešíme a pracujeme na tom. Chceme zlepšit uživatelskou přívětivost, protože těch věcí, které to postupně umí víc a víc, na začátku to UI na to nebylo připravené, takže postupně doplňujeme a budeme to měnit tak, aby i s tou náloží funkcí to bylo komfortní používat. A chceme ještě více využívat i naměřená data, která máme, a vzhledem k tomu, že jsme open source, tak třeba ten graylist, který z toho vzniká, si můžete na něj každý podívat. Máme různý související služby, protože ty data nejenom, že k nám plujou, ale vy se na ně můžete kdykoliv podívat na webu a zjistit, jakou skutečnou rychlost vám váš ISP poskytuje oproti tomu, co říká, a odkud jsou ty útoky, které na vás stále něco zkoušejí.
a podobné statistiky. Dneska ty grafy tam jsou, ty data tam jsou, ale pro někoho jsou relativně složitý k interpretaci, takže i na tomhletom chceme zapracovat. Zajímavá může být i služba MyHacked, která právě je to webová stránka, kterou vy spustíte ve své domácí síti a ona očekuje všechny zařízení, které v síti jsou a na základě toho vám řekne, aha, tahle ta kamerka je nakažená, aktualizuje na ní firmware, tím se to vyřeší a tak dále. A tak, aby to bylo uživatelsky komfortní i pro ty základní uživatele, tak na tom pracujeme. Chceme více zapojit komunitu, protože máme technicky znalý uživatele, většina open source projektu musí bojovat s tím, aby jim někdo chtěl komitovat, my bojujeme s tím, aby jsme to stíhali mergovat. To je velmi příjemná starost a chceme dělat hackatony a setkání a možná třeba i nějaký dílny a podobně. Dále, důležitý je pro nás to, že router má úspěch, takže si můžeme dovolit zvětšovat tým, takže pokud by někdo byl programátor a rád se toho chytil, tak působíme nejenom v Praze, ale i tady v Plzni a i v Brně a v Budějicích a tak dále. A programátorů potřebujeme hodně různých. Budeme určitě vyrábět minimálně dalších 5000 kusů tento rok. Zvažujeme nějakým způsobem ořezanou verzi, která by snížila cenu a přiblížila to masovější skupině uživatelů. A jezdíme takhle po různých akcích tak, aby jsme se nejenom propagovali, ale aby jsme taky získali zpětnou vazbu, protože ne každému se musí naše řešení líbit. Takže rádi uslyšíme, co jsme na něm udělali špatně a co můžeme v další verzi udělat lépe. A vzhledem k tomu, že děláme malý dávky, ne miliony kusů, ve kterých bude jedna chyba, bude tam za 5 let jako u velkého výrobce, ale tisíce kusů s automatickými aktualizacemi. Je tam chyba, udělali jsme něco špatně, rádi to uslyšíme a rádi to napravíme co nejrychleji. Vzhledem k tomu, že nás oslovuje hodně firem, že by nás chtělo někde prodávat a rozšiřovat, tak se snažíme vyrovnat i s tím. Je to velmi příjemná starost, ale brzdí nás ta Amerika. A chceme více využívat hardware. Dneska některé věci, tu síťovou práci obsluhuje software, protože jsme ještě nejsme úplně na té nejnižší úrovni toho hardware. Závisí to na tom, aby nám výrobce hardware dodal některé zdrojové kódy, které jsou sice open source, ale ještě nám je nedodal úplně v kompletní variantě. Takže chceme více využívat hardware a testujeme třeba různé věci, které by mohly třeba SFP modul, který by mohl pomoct tomu, že nebudete muset mít čínský bridge mezi připojením a Omni, které věříte, ale budete mít připojení od O2, respektive Cetinu a jakéhokoliv poskytovatele, to ADSL-ko přímo do Omnie nebo VDSL-ko. Komunita jako taková, jak už jsem říkal, začíná z projektu Turis a vzhledem k tomu, že se nám teďka rozšířila z Omni do celého světa, tak jsme začali primárně komunikovat anglicky, což se mnoha Čechům nelíbilo, ale už jsme si na to nějak jako zvykli, už si to sedlo. Někteří prostě vyžadují, já jsem si to koupil a dej mi to. Dej mi tuhle novou funkcionalitu, tuhle novou a jak to, že to tam ještě není a tak dále. Jiní se chtějí zapojit, protože chápou, že je to open source projekt a pokud to chtějí mít opravdu rychle, tak není nic lepšího, než říct, já to chci takhle. A to je velmi funkční přístup. Někteří už se zapojili, řešili jsme nejenom drobné chybky, ale řešili jsme i to, že uživatel prostě něco chce. Pošle patch, my ho zamerčujeme a má to tam, není to žádný problém. Samozřejmě po kontrole. Naše komunita je velmi kreativní, na což se za chviličku podíváme a co pro ní plánujeme, nebo nejenom pro komunitu, ale pro kohokoliv, kdo se bude chtít zajímat, tak jsou různé videokonference, určitě bude, už máme naplánovaný jeden hackathon a bude jich víc, možná i dílny, kde se bude vyrábět něco z hardware a různá neformální setkání. Tady už je pár fotek z fóra, tohle to je způsob, jak namontovat Omni, která je tady s pár diskama jako řešení do reku. Tohle je způsob, jak z toho udělat NAS při připojení přes USB. Pár vohnutých plechů, které jsou hezky namalované a ve finále to vypadá docela dobře a je to udělané doma na koleni za jedno odpoledne.
Tady to ukazuje modularitu a možnosti. Původně ty kartičky jsou tam dvě a jsou tam úplně jiný. Tohle jsou jiný kartičky, než tam původně byly. A protože jsou tam dvě stejný, tak si uživatel postavil MU mimo verzi, která je rychlejší, pokud máte hodně zařízení v síti. A vedle jeden MSATový disk pro zvýšení kapacity úložiště. Takhle to může vypadat u jiného uživatele to samé. Pokud někdo chce, může si ty antény samozřejmě vyměnit, ne u všech routerů, dneska je to standard. Tohle to vám propálí i 13-patrový barák. Úplně zbytečně, ale když někdo chce, ta možnost tam je. Tohle je nápad, kdy jeden uživatel Dario X7 si řekl, že když teda už neprodáváme ty NASBoxy, že si ho udělá z překlišky. Vystřelil tohle na fórum jako model a už jiný uživatel mu na to řekl, já už to doma mám. Ale naštěstí se ten původní nenechal zahanbit a udělal další model. To je nějaký disproporční. Ale ve finále to dotáhl do konce. Takže můžete mít takovou hezkou dřevěnou krabičku a z toho NAS. A to nekončí, protože jiný uživatel si koupil v kampani verzi, které jsme říkali board only, to znamená jenom tu desku, se kterou si můžete dělat, co chcete, si na ní udělal takový hezký kryt skrytu do mikrovlnky. A tohle je druhá verze. Prostě švédský design, krásný. A je tam nejenom router, ale jsou tam i disky. Takže takovýhle krásný NAS nedělá ani Synology. Ale uživatelé u sebe doma si ho dělají. A prý to dobře chladí. Slíbil jsem vám nějaký tipy, jak si zabezpečit svoji vlastní síť. Nevím, jestli na vás teda budou fungovat, vzhledem k tomu, jak se tady zvedali ty ruce na začátku. Updateuj firmware. Kdy jste naposledy updateovali firmware, ty, co jste říkali, že jste to dělali? Pamatujete si to? 3 měsíce. To je dobrý výkon docela. Má někdo míň jak měsíc, třeba 14 dní nebo týden? A to se aktualizuje samo? Nebo nějaký OpenVRT nebo něco takového. Mikrotik, aha, to je relativně slušné řešení. Ještě neběží. Nám to vychází tak, že pokud je tam nějaká security issue, tak jsme schopni to vydat v rámci dnů, protože tam se nemění funkcionalita, takže se to jenom rychle projede automatickýma testama a pošle se to ven. V případě, že tam pak jsou ještě další typy updateů, pokud je třeba méně závažná chyba, tak samozřejmě je to týden, dva a několikrát do měsíce. Většinou se snažíme co ty dva týdny tam přidat i nějakou novou funkcionalitu, co měsíc je to nějaká nová funkcionalita větší, typu uživatelé si řekli, hele, já mám doma výkonný router a já chci OpenVPN a všichni to chceme. Ale OpenVPN, vygenerovat certifikáty, udělat ten server a podobně je docela složitá procedura, tak jsme na to udělali jednoduchý klikací rozhraní. Takže záleží, co zrovna v tom updateu vychází, ale několikrát do měsíce dostanete update a pokud je tam nějaká díra, tak během pár dní bude zalepená. Já jsem teďka tady na ubytování s TP-Linkem, který má 5 let starý software, tak se radši připoju přes mobilní hotspot. A předtím, než jsem měl doma Omni, tak jsem měl doma top model od TP-Linku, to nejdražší, co stojí víc než Omnie. A tam jsem měl rok a půl starý firmware. A není novej. Bohužel je to tak. A nehledě na to, že tam ještě mám příjemnou zkušenost, ve chvíli, kdy jsem vyměnil ty zařízení, tak přesto, že nemám gigabit doma, přesto, že mám 50, tak s Omni mám 70 megabit najednou. Nevím, kde se těch 20 megabitů ztrácelo, to nastavení je úplně stejný. Ale výkonný hardware a dobře napsaný software může změnit i tohleto. Prostě získáte něco, za co jste do té doby providerovi platili, ale neměli jste to. Pokud máte software, firmware starší na svém routeru než 12 měsíců, tak už je to fakt špatný. Chtělo by to se podívat, jestli teda, když už váš poskytovatel nebo váš výrobce hardwareu neposkytuje ten firmware, jestli třeba OpenVRT, DDVRT a další distribuce, které jsou volně ke stažení na ty běžné routery, nemají náhodou balíček pro ten váš. Mohlo by to být řešením. Tohle je dobrá věc. Zkuste si tam nastavit admin heslo, když to koupíte. Většina lidí to nedělá. A heslo k Wi-Fi. A
i z hodně pokročilých uživatelů pouští svoje známí kamarády, rodinu do svých vnitřních sítě. Nikdy nevíte, kde to zařízení bylo předtím, v jaké kavárně připojený a co na něm je. Nedělejte to. Udělejte si druhou síť, kam je budete pouštět, kde oni budou moct do internetu, ale ne do vaší vnitřní sítě. Je to dost dobrá věc a dost důležitá věc. Na router, který nestojí 500, ale 1000, to všechny umí. Stačí to nastavit. Updateujte připojená zařízení, a to nejenom počítače, telefony, notebooky a tablety, ale třeba i ty kamerky, které si doma pořizujete, a různé náramky, chytrý hodinky a tak dále. Protože není to jenom získám novou funkcionalitu, ale většinou je to i zalepili jsme milion děr a další miliony jich tam zůstal, ale dva jsou, jeden milion je lepší než 2 miliony děr. Nekupujte ty nejlevnější věci, které zrovna na Alibabě a podobných se nabízejí, protože ty zařízení jsou nejlevnější nejenom z toho důvodu, že v nich je uspořeno na hardware, ale i na vývoji software. A ten software prostě 3 roky nikdo neupdateoval a těch děr je tam strašně. Ano, jsou založený na Linuxu, ale na hrozně starém jádře a je tam hrozně moc známých problémů, díky kterým se do toho dá proniknout. Pokud to jde, kupujte open source. Víte, co tam je, mnoho lidí už to prošlo a pokud tam nějaká díra je a odhalila se, tak je velmi jednoduchý spravit. Věnujte pozornost tomu, že to zařízení je nejenom někde doma na skříni a tam se neřeší, ale to, že veškerý ten datový tok, který máte doma v kanceláři, jde přes tohleto zařízení a pokud se někdo dostane k tomuhle zařízení, tak vám může nejenom servírovat svoji reklamu, na které vydělá, ale i potom vám poslat třeba peníze úplně jinam a nebo využít vaše všechny zařízení k nějakému DDoS útoku. Kdo to chce mít jednoduchý, tak tohle se docela nabízí. Pojďte na afterparty, můžeme to řešit dál, co všechno to tady děláme a k čemu to je, protože těch věcí je hodně a nechtěl jsem vás nudit tady dlouho. Kdo by třeba měl zájem o Omni a chtěl za ní zaplatit trošku míň, tak ano, takhle na akcích rozdáváme slevové možnosti, takže přijďte si říct. Tady je takový oblíbený obrázek na našem fóru, tak když už jsem předtím ukázal obrázky z fóra, tak i tenhle je tam odsud velmi populární i jinde. Takže děkuju za pozornost a kdo se chce na něco zeptat? Tam byla ruka první. Já mám otázku, tělo toho zařízení je z hliníku teda. Krabička je z hliníku. A je nebo je to LTEčko, když do toho dám pak ten LTE? Ne. Tady vzadu jsou rovnou dvě plastové záslepky, které se vyndají, dvě LTE antény. Jsou to, co bude mít lepší signál, než ten LTE dongle od operátora. Jo, díky. Takže jsme na to připraveni. Hardwareovou akceleraci si nejsem jist, popravdě. Co se týče třeba generování certifikátů, na to tam dokonce máme speciální čip, který to řeší a který generuje dostatek entropie pro vytvoření certifikační autority a podobně. Jinak s VPNkama, když jsme měřili různé rychlosti, nejčastěji teda na OpenVPN, protože ty ostatní standardy sice je možný na tom provozovat, ale my je běžně nepoužíváme, takže jsme neměřili, nebyly nějaký problémy, že by ten router jako to nestíhal. Neskoušeli jsme to, vím, že balíčky na to jsou, takže mělo by to jít. Jo, ty, které jsou pro OpenVRT, tak je to ARM V7 a ARMu je v těch zařízeních podobných docela dost, takže nejspíš ten balíček už na to zkompilovaný bude. Pokud byste ho chtěl mít aktualizovaný a s jistotou, tak se dá přidat do toho našeho repa, když nám řekneš, vlastně si tady všichni tykáme, pardon, zvyk z přednášek. A v případě, že by třeba balíček pro OpenVRT nebyl, tak je možný potom využít nějaký pro jinou Linuxovou distribuci a rozběhnout ji v tom LXCčku. Jo, jo. Něká je to spotřeba v porovnání, jo.
4 až 6 W, když to routuje, když je to tak, jak to je. Zkoušeli jsme podtaktovat ten procesor, nic se tím neušetří, tak půl W asi. Když se vypnou ledky, tak se ušetří 2 W. Ale to je kritická součást, takže... Takže... Ledky nechceš vypnout. No, nebo 2 W se možná si přehnal, ale 2 W je to určitě, no, jenom ty ledky. A to nemusí takhle šíleně svítit, jo? Jenom standardně jako signalizuje stav některých těch funkcí, protože vy si můžete nastavit, že ta ledka vám bude signalizovat, že je připojená OpenVPN do práce a podobně. Prostě žerou hodně, přestože jsou to ledky, a proto je tam to tlačítko. Já osobně to mám třeba doma nastavený, takže i někdy zapnu ty ledky také, když si s tím hraju. Takže stejně jako koho to zajímá, když tam teďka nejsem, koho to zajímá, i když tam jsem, tak to akorát ruší. Jo, protože fungovat to funguje, a když náhodou by něco nefungovalo, tak zapnu ledky a zjistím, co nefunguje. Takže tolik asi ke spotřebě. Mě by zajímalo, já jsem teda jako běžnej prostě přijdu zapojit, prostě jít něco nastavit. Říkal jsi, že nějaký jako moduly do toho, na NASCO, na LTEčko, nikde ani na jednom z těch 5 prodejců jsem nenašel žádný příslušenství, takže jo. Je to ta věc, kterou jsme řešili, kterou jsem zmiňoval právě v rámci přednášky, že jsme je prodávali v rámci kampaně a teďka už nejsou. Co se týče třeba toho LTE, tak jakýkoliv mini PCI Express LTE modem, který je podkodovaný v Linuxu, k tomu 2 piktely, 2 antény. Takže to je jakoby věc, která není nijak specifická. Další věc, co se týče toho NASu, tak tam je ta krabička specifická. V tuhle chvíli se to dá nakoupit na 5 různých místech, ale musí si to doma dát dohromady sám, což není úplně komfortní řešení. Navíc ten kablík, který to napájí, je speciální, takže to řešíme tak, že v tuhle chvíli připravujeme znovu tento uvedení do prodeje toho NAS balíčku a měl by to prodávat Discomp. Už tady vlastně v Plzeňské. Takže konkrétně něco jako podporované zařízení? Modem Quectel EC20. Je to nesmysl, jo, protože jo. To někde je uvedený, nebo jestli třeba jako podnět to někde uvést, protože... Jo, někde to... Teď si nejsem jistý, jestli je to uvedený, protože... Prosím? No, a tak to není úplně dokumentace a tam to tak jako zaplavává. Postupně se to doplňuje a chtěli bychom to nabídnout čistě jako takhle. Tohle už je to. Na fóru to člověk určitě zjistí, tam je těch modemů otestovaných víc. My máme otestovaný tenhle ten jeden z kampaně. Pak je novější model od toho samého výrobce, který taky funguje, ale jakoby ten jeden jediný. Pokud člověk chce mít jistotu, že mu bude fungovat, nebo na cokoliv se zeptat, neváhej napsat na naší zákaznickou podporu a rádi poradíme s čímkoliv. Máš nějakou jakoby statistiku, kolikrát ta automatické update to rozbije? Protože říkám, můj známej zrovna má řešit tak nevím, jednou, dvakrát do roka, protože se po automatickém update to celý. Náš router. Jo, jo. Vím, že jednou jsme to rozbili. Problém. Stačí jakoby dát. Aha. Zase jde. Tak to je nějak, to může být jako chyba toho konkrétního kusu. To je ale má to nějakou dobu, to je ten starý ještě. Ten modrý. Starý, no. Jo. Tam vím, že nějaký takovýhle problémy byly. U Omnie takový problémy nejsou, ale jedním updatem se nám povedla úplně krásná věc, a to je, když jsme měnili ovladače Wi-Fi. Tak když vám u Wi-Fi routeru nefunguje úplně stabilně Wi-Fi, tak za to jsme se jako týden styděli, než jsme to opravili. Nebo možná, no, týden a půl asi. Takže to byl takový jako problém, který jsme opravdu vytvořili, ale jinak nejčastěji, když si uživatelé stěžují, že my jsme jim něco updatem rozbili, tak je to jejich hloupost, a to z toho důvodu, že existuje taková věc, jako je konfigurační soubor. V tom se mění konfigurace. Pokud si něco změní on v jádře systému a naše aktualizace aktualizují jádro systému, tak mu tam ta jeho změna nezůstane. To znamená, on si může samozřejmě všechny ty věci, kolektivní firewall a honeypoty a podobně, stejně tak ty automatické aktualizace, všechno je na tom routeru opt-in. Nic neběží bez toho, aby vy jste to předem zapli explicitně. Pokud dělám, je to jako kdybych si udělal nějakou úpravu v autě, která bude přímo v jádře, prostě pokud potom, nebo na kole, pokud potom vyměním kolo, tak ta úprava už tam není. Jo?
Takže pokud budu dělat úpravy tam, kde se dělají, to znamená, pokud jsem pokročilý Linuxový uživatel a dělám úpravy tak, jak se mají dělat, tak je to v pořádku, pokud jsem pokročilý Linuxový uživatel prase a dělám je tam, kde se nemají dělat, tak mi to občas rozbije moji konfiguraci, ale že bychom jakoby znefunkčnili router, to se nám stalo jednou zatím a věřím, že už se nám to nestane. Od té doby jsme přenastavili hodně ty automatické testy. Jo. Ve chvíli, kdy se nám něco úplně nepovede, tak je o tom hodně slyšet na našem fóru, takže tam si o tom můžete počíst. Ono je to asi tak, že máme nějakých, řekněme, 7000, přes 7000 uživatelů po celém světě, z toho třeba 2000 jsou aktivní na tom fóru a několik desítek jich je tam velmi aktivních, nebo několik stovek je velmi aktivních a několik desítek je tam od rána do večera, a ve chvíli, kdy se něco rozbije, a my jsme ten update ještě ani neposlali, ale oni jsou v testovací větvi, tak nám to jako velmi hezky vyčtou. A většinou nám to vyčtou tím stylem, jakože, jak to, že tam máte tu chybu, já už jsem si ji opravil. No jenže ono je něco jiného, opravovat chybu na jednom routeru a opravit ji, otestovat ji a poslat ji na 7000 routerů. Takže to je takovej... Pokud chcete vědět, co se děje, tak to fórum je takový dobrý ukazatel uživatelské nálady nebo tak podobně. Tak jo, tak děkuju za pozornost. Jo, ještě tamhle jeden dotaz. Co když se vám někdo vládne do toho automatizačního procesu? Zatím se nikdo nevlámal a je to bráněný tak, že ve chvíli, kdy my chceme vydat update, tak to je potřeba udělat z certifikovaného počítače. Ve chvíli, kdyby náhodou ukradl tenhle ten certifikát, tak potřebuje ukrást ještě minimálně certifikát 4 kolegů a jejich 4 hesla. Takže jakoby podstrčit update, někdo by to asi zvládl, jako neříkám, že to není možný, ale je to velmi, velmi, velmi složitý. Je to něco, jako když odemykáte korunovační klenoty, tak potřebujete opilce, šaška a dále. U nás potřebujete několik vývojářů, kteří nejenom tam přijdou fyzicky, ale ještě k tomu něco ví a ještě k tomu něco mají. Takže tak. Ty vývojáři, který teďka najímá. Prosím? Ty vývojáři, který teďka najímá. Teďka ty útočníci můžou přijít v rámci té náborové akce. Teoreticky ano, ale i kdybychom měli toho jednoho človíčka, který by jako to chtěl zbořit zevnitř, tak se mu to nepovede, protože by k tomu musel přesvědčit dalších několik, který už tam teďka jsou z těch zkušených a otestovaných. Ale ta lidská chyba je jištěná tím, že se na tom musí shodnout, že se udělá update vždycky. Od zhora se to musí odsouhlasit. A pak se musí 4 řadoví programátoři minimálně sejít u toho jednoho certifikovaného počítače s těma svýma klíčema a heslama a pak až. Takže i kdyby náhodou jsme nabrali někoho, koho bychom neprokoukli, tak by to měl velmi složitý potom. A samozřejmě... Kolik se 2000 je jistota, ta je vázaná smlouvou, i když pomalu se vyvazují, ale nechávají to zapnutý z té výzkumné části. Docela úspěšný, nějaký 4000 jsou z těch jako 5000 routerů, 3-4000 tam jsou. No. Dohromady máme nějakých 6000 routerů, který sbírají data. Nebo 5-6000 jako... Což není úplně velký vzorek a rádi bychom ho zvětšili, ale není úplně malej. Vlastně jsme docela překvapeni příjemně tím, kolik lidí si to dobrovolně zapne, přestože jsme nedělali zatím žádnou kampaň, jako zapni si data a pomáhej nám. Jo. Ale ono je to taky daný tím, že když si zapnete sběr dat, tak získáte ten kolektivní firewall. Takže lidi si koupili bezpečný router, chtějí být bráněný, tak tam zapnou ten sběr dat. Tak jestli to byl... Ta úprava pravidel v tom firewallu je jaká na jak? Tam je to hodně podobný jako s tím podepisováním, ale je to automatizovaný. Tam už jako se nemusí, vzhledem k tomu, že je potřeba konat během několika minut, tak tam už se samozřejmě nikdo neschází, ale typicky pokud by... Je to tam teda méně fyzicky chráněný, nepopíšu ten proces, to si nejsem úplně jistý, to bych tady teďka vám mazal med kolem huby, je
když mi pošleš mail, tak to zjistím konkrétně od vývojářů, ale ve finále nejhorší, co by se na tom firewallu mohlo stát, je, že se nedostaneš na nějaký server, který by ti někdo chtěl, ale znamenalo by to jakoby nabourat se do našich serverů, který ty pravidla generujou. No. A ve finále to funguje tak, že ve chvíli, kdy takhle distribuujeme to pravidlo nový, tak se jakoby distribuje jenom těm, kteří to mají zapnutý. V případě, že bychom tě odstřihli od něčeho, od čeho nechceš být odstřihnutý, tak stačí vypnout ty kolektivní pravidla a hned se tam dostaneš. A i když se takhle jako někdo zablokuje, není zablokovaný na pořád, ve chvíli, kdy po čase zjistíme, už teda není infikován, párkrát ho protestujeme a pustíme ho zpátky. A to je jenom na konkrétní adresu? Na konkrétní adresu nebo zařízení a většinou je to vázaný na IPinu, nejčastěji. Ale vzhledem k cyklu těch, nejsem si úplně jistý, těma dalšíma metodama identifikace těch útočníků, většinou se zakazují IP adresy, to je takový jakoby nejběžnější, ale je tam i mnoho jiných dalších parametrů, ale to už je potom techničtější dotaz spíš na vývojáře. Tak já bych poděkoval. Děkuji.